představ, že ta Nina toho starostu uhnala. Já nevím, co on na ní vidí, vždyť je to taková divná mrcha, každýho by jen sváděla. Jen se neboj, sousedka, mrkí na oblohu, počasí 100% nevíde. Mami, kdy už bude ten oběd? Ty tam buď ticho, ty kdyby byla co k čemu, tak stojíš před oltářem dneska ty se starostou, místo té mrchy. Dobré poledne, teda skoro poledne. Přesně tak, je za 10.12 a musím říct, že sice máme 1. dubna už za sebou, ale to počasí je fakt aprílový. To teda před půl hodinou bylo ještě hezky a teďka prší a prší. Prší, prší, jen celé je. Ale chceš říct jednu dubnovou pranostiku? No povídej. Duben je na půl březen, na půl květen. Ty vole, co to je za blbost? To jsi teďka vymyslel, ne? Hele ne, to je fakt dubnová pranostika a na tom webu je třeba ještě další, jo, poslouchej, tahleta. Mokrý duben věští úrodu, suchý předpovídá nehodu. No, tak my dneska nikomu žádnou nehodu nepřejeme. Naopak, nenechte si počasím zkazit náladu a užijte si sobotu. Radio Beethovené. Maximum minima. Prosím. Můžeš mi laskavě říct, kde seš? Všichni už začínají být nervózní. Teď za 10 minut to začíná. Co? Jaký co? Přece svatba. Tvoje. Tak si to dneska užij. Ale moc to nepřežeň, ty můj starosto. Neboj, stejně nebudu moc pít. Ty mě znáš. Už se těším na zítra. Ještě uvidím u oltáře. Budeš nádherná. Miluju tě. Já tebe taky. Hele, tak pá. Pa. Gin pro tebe? Ne, ne, díky. Zítra se žením. Musím být v pohodě. Jsi mějte krásně, slečno. Díky, chlapi. Čau, zítra. No jo, ty se nám ženíš. S tou nulou. A, pan svědek. Ahoj. A pozdě. Nazdar. No hlavně, abys to zítra stihl. Kde jsi byl? Hele, já jsem měl ještě nějakou práci. To tohle už je fakt trapný, jako... Ještě fotečku! Hrozný, jako. Tak úsměv, prosím, úsměv. Jako, víš co, ty bych si vybral třeba mě, že jo? Jako, já? No, Ježišmarja. No. Přátelé, prosím vás, ničeho se nebojte, ženich už je na cestě. To víte, menší komplikace. Tato situace mi vlastně připomíná jeden takový vtip, tak schválně, jestli ho znáte. Říká holka klukovi, přijeď k nám, večer nebude nikdo doma. No a tak kluk se voholí, navoní, vohákne, přijede, no a nikdo není doma.
Tak ho asi neznáte. Ježiši, mámo, nemůže bejt. Já se asi zblázním. Klid, prosím tě. Co, když mu někdo něco nakecal? Jako tahle nula má bejt jako manželku starosty? Co podvádí, šlapka. Doufám, slečny, že hovoříte o bicyklu. Není liž pravda. Ale hlavně vzhůru. Za chvíli budeš úplně starostová a jak to nám bude dobře? No ale co, kdyby fakt nenarazil? Neboj, přišel by o voliče. Osud to zařídí tak, aby nám bylo všem nejlíp. Slečno, nevíte, jestli jsem si tu nezapomněl klíče. Myslíš tyhle? Jo, přesně ty. Něco za něco. Nic jde, dej si. Dělej. Na žináče. Děvče zlatý, řekněte, přijde ženich nebo ne? Jinak bych musel svatbu zrušit. Za chvilku zde bude další obřad. Určitě přijde, pane faráři. Je to ten nejspolehlivější člověk na světě. Mami, bude ta svatba sakra. Přemýšlejte nad svými slovy, mladý muži. Ježišmarja, tak pardon. Pozor, pozor, hlášení. Dnes se starosta naší obce žení, sláva je můj nevstě. A na počest novomanželů jednu krásnou písničku. Sando, Sando, jak seš na tom? Jsem na cestě. Mě to ukázat, vyfotila jsem něco fakt divného. Cože jsi? Dobrý den, pane, pojďte, pane. Hezká, pane. De quoi, de quoi? Spoty, hodinky, holinky. Koupila. Sleva pro vás. Sleva? To dělá na schvál. Já ti říkám, že on nás ví. Jaká jsi? Já nevím, měl nějaký sen, který mu řekl, že ho chceš jen kvůli penězům. Nebo já nevím. Drazí sešlí. Nezlobte se, ale my to opravdu budeme muset zrušit. Za chvíli začíná další obřad. Tak jdeme na tu další. Potřebuji sako, jenom sako, prosím vás. Sabo, doma čistý mám? Sako, čo jsi do bleku? Já se žením! Člověk je tamhle. Dáme, kombinoj! Do mě tam máte? Stando, Stando, poslouchej mě, sakra. Koukám na ty fotky, které jsem pořídila, na tvý svatbě. Nechápu, jak je to možný, ale prostě... Ne, ne, ne,
Já mluvím s Tumanem a říkám mu dneska obchod hovno. A on říká, to být osud. A těma koukit hangbo, jde? Sláva, už jsme tady všichni. Můžeme začít. Vážený pane Jožo Fero, berete si zde přítomnost.